Dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás na dnešním webináři, který je určen metodice řešení úloh z matematiky v oborech E středoškolského odborného vzdělávání. Jmenuji se František Procházka a zdravím vás z Pardubic. Mnozí mě znáte z mého 30-letého působení ve společnosti učitelů matematiky, kde vlastně organizují celostátní setkání učitelů matematiky středních škol. Z tohoto důvodu jsem byl požádán, abych se podílel na revizi rámcových vzdělávacích programů a zapojil se do projektu modernizace odborného vzdělávání matematika a její aplikace. V rámci tohoto projektu jsme vytvořili vzdělávací moduly pro obory E, těch je 5, vzdělávací moduly pro obory H, těch je 10, vzdělávací moduly pro obory M, kterých je 24, protože jsme tady brali jak obory maturitní, které mají 10 hodin, tak obory maturitní, které mají více než 10 hodin. Potom komplexní úlohy, těch jsme vytvořili 8. Náhodné školní vzdělávací programy pro matematické vzdělávání pro obory E, H a M nebo L0. A 4 metodické příručky. Všechny tyto materiály najdete na webu mov.nuv.cz. V dnešním semináři se budeme zabývat vlastně obory E. Dělají se zde žáci s lehkým mentálním postižením, žáci se specifickými vzdělávacími potřebami, a žáci, kteří nesplňují podmínky pro přijetí na obory vzdělávání H, a žáci, kteří neuspěli na některém z oborů H. Ale v poslední době se ještě ty obory E liší tím, že některé obory jsou dvouleté, jako třeba kuchař nebo sociální služby, a některé obory jsou tříleté. Takže i proto jsme museli vlastně na to dbát při tvorbě našich materiálů. V podstatě jsme zjistili, že na trhu neexistuje žádná metodika a učebnice, která by pomohla učitelům v jejich práci. Učitelé vlastně po přislučování škol často učí na všech oborech, na M, L, 0, H i E, a během dne přecházejí z jednoho oboru na druhý. A právě ten didaktický přístup na oborech E je naprosto odlišný než na ostatních oborech. Protože vlastně RVP pro obory E se výrazně nezměnili za posledních 10 let a zjistili jsme, že ani žádná vysoká škola, která připravuje budoucí učitele matematiky, se nevěnuje přípravě učitele matematiky pro obory E, tak jsme se rozhodli, že na pomoc učitelům vytvoříme metodickou příručku, která jim pomůže najít vhodné příklady a metody pro řešení pro jejich žáky. Napsali jsme 2 metodické příručky. Metodickou příručku a ukázkové příklady z matematiky a metodickou příručku a ukázkové příklady z matematiky, která je vlastně jakousi sbírkou příkladů. Ty příklady mají různou náročnost. Jak jsme to vlastně v tom našem textu odlišili? To, co je náročnější, je psáno u očekávaných výsledků učení kurzivou. A v ukázkových příkladů hned na začátku jsme vždy vlastně napsali, které příklady si myslíme, že nejsou vhodné pro ty dvouleté učební obory, že jsou vhodnější pro tříleté učební obory. Protože dvouleté učební obory mají vlastně 64 hodin matematiky, kdežto tříleté učební obory mají
96 hodin matematiky v průběhu těch 3 let. Tak, ta sbírka je rozdělena do 5 částí vlastně. V první části je aritmetika, ve druhé je algebra, třetí část tvoří závislosti, vztahy a práce s daty a čtvrtou část je geometrie. Na závěr jsme vlastně dali použité zdroje, až je potom uvidíte, vidíte, že jsme využívali především učebnic pro základní školu a sbírky, které vznikly pro základní školu. Tak. Každá ta kapitola má vlastně 2 části. Jsou to očekávané výsledky učení, to je to, co by žáci měli zvládnout, a pak ukázkové úlohy s řešením a metodickým komentářem. Tak. Největší část je věnovaná aritmetice. Je zde 31 příkladů, protože aritmetika je vlastně základem matematického vzdělávání pro každodenní život a pro uplatnění v oboru. Ano, na to jsme dávali velký důraz. Mimo tuto metodiku vlastně najdete vhodné příklady i ve sbírkách, které jsme napsali pro žáky studující obory strojírenství a žáky studující obory elektrotechnické, které najdete na stránkách bývalého Národního ústavu pro vzdělávání. Co by žáci vlastně měli tady zvládnout? Početní operace s přirozenými celými a racionálními čísly, se zaokrouhlenými hodnotami reálných čísel a s nimi související témata, jako jsou procenta, poměr, úměra, měřítko, převody jednotek. Pozornost věnujeme i příkladům z finanční matematiky. Důraz je kladen na vlastně úlohy z běžného života a z oboru vzdělávání. Žáci by vlastně měli při řešení úloh vlastně porozumět textu jednoduché úlohy a vyřešit si známými postupy. Měli by si umět zkontrolovat výsledek z hlediska početního postupu i věcného významu výsledku. Měli by sformulovat odpověď k získanému výsledku. No a na těch 3letých oborech by měli vytvořit i jednoduchou slovní úlohu podle vzoru. Přitom vlastně musí porovnávat číslo a údaje ve stejných jednotkách, provádět operace v oboru přirozených celých čísel, při výpočtu využívat kalkulátor, tabulky nebo jiné vhodné prostředky digitálních technologií. Je důležité vlastně, aby počítali jak z paměti, tak s využitím kalkulátoru, tabulek, sčítali a odčítali do 100, násobili a dělili v oboru malé násobilky, a užívali mocninu a odmocninu malých přirozených čísel. Dále provádějí početní operace a řeší úlohy v oboru racionálních čísel. Na konkrétních příkladech vlastně vysvětlí a znázorní vztah mezi celkem a jeho části vyjádřenou zlomkem, vyjádří celek z jeho poloviny, čtvrtiny, pětiny, desetiny, porovnávají zlomky se stejným jmenovatelem, přečtou, zapíší a znázorní desetinné číslo na číselné ose, porovnávají desetinná čísla, násobí a dělí čísla násobky deseti, přečtou a zapíší číslo s užitím číselných řádů desítkové soustavy, zaokrouhlují s danou přesností, provádějí jednoduché operace se zlomky a desetinnými čísly, odhadují rozměry a měří objekty ze svého okolí a z oboru vzdělávání, využívají poměr v reálných situacích, stanoví poměr ze zadaných údajů, využijí měřítko mapy nebo plán k výpočtu. Na 3letých oborech k výpočtu používají i trojčlenku, určí počet, procentovou část a základ, mohou použít i využít řešení na základě vzorce přes 1%, přes trojčlenku, využívají druhou a třetí mocninu a zaokrouhlené hodnoty druhé a třetí odmocniny určené na kalkulátoru.
kterou vypočítají hodnotu získanou dosazením do běžně používaných vzorců a provádí číselný odhad výsledků. Nyní si ukážeme několik vlastně takových ukázkových příkladů. Ano. Tak, vidíte, že první příklad je velice jednoduchý. Petr má v peněžence 100 korun, za 7 korun koupil mrkev, za 6 korun housky, za 12 korun koláč a za 8 korun jogurt. Potřebuje si ještě koupit za 75 korun sešity. Určete, kolik korun Petr utratil a zase může ještě koupit sešity. A zatím existuje vlastně řešení s metodickým komentářem. Čili vidíte, že utratil, tady je chyba, utratil vlastně 7, jo, utratil 7, 33 korun, na nákup sešitu vlastně mu chybí 8 korun. Tak, druhý příklad, truhář nakoupil hřebíky, skoby a smírkový papír, odhadněte, kolik korun zaplatil. Čili jsou to skutečně velice jednoduché příklady, čili zase vidíte, že to je jenom sčítání, odčítání. Racionálních čísla, poměr, úměra, měřítko, procenta. Tady je třeba na mapě v měřítku 1 ku 50 tisíců, je vzdálenost letišť 15 cm, kolik to je kilometrů ve skutečnosti. Zase vedeme vlastně k tomu, aby si žáci uvědomili, kolik je 1 cm na mapě ve skutečnosti, kolik je to metrů a jaká je tedy vzdálenost mezi oběma letišti. Další příklad zase z každodenního života, protože si myslíme, že procenta jsou velice důležitá, takže píše obchod zlevnil všechno zboží o 20%, kolik korun bude stát svetr, který stál před slevou, 540 korun. Vidíte, tady jsme ukázali, jak tedy přes 1%, tak i trojčlenku. Já si myslím, že pro žáky na těch oborech pamatovat si ten vzorec je někdy velice obtížné, proto si myslím, že je výhodnější s nimi probírat vlastně řešení přes 1%. U těch vlastně tříletých oborů můžeme zařadit i trojčlenku, kterou bude potřeba pro řešení některých potom solních úloh. Druhou kapitolou je algebra. Ta má 13 příkladů. Musíme si uvědomit, že zde je o to, aby žáci správně pochopili pojmy proměnná, neznámá, algebraický výraz a jejich vztah s čísly a číselnými výrazy a uměli popsat proměnné děje, s nimi se setkávají v běžném i profesním životě. Základem tedy algebraického uvažování je vlastně pochopení vztahu mezi určitou slovně vyjádřenou situací a jejím popisem pomocí písmen a matematických symbolů. Očekávanými výsledky učení jsou tyto. Žáci by při řešení z úloh z běžného života nebo oboru vzdělávání měli porozumět textu jednoduché úlohy a vyřešit je známé postupy, zkontrolovat výsledek z hlediska postupu početního, ale i věcného významu výsledku a sformulovat odpověď k získanému výsledku. Žáci vlastně těch tříletých oborů by měli vytvořit i jednoduchou slovní úlohu dle vzorců. Přitom vlastně matematizují jednoduché reálné situace s využitím proměnných, popíší zadanou situaci pomocí písmen, matematických symbolů a vyberou odpovídající výraz, který odpovídá reálné situaci. Určí hodnotu výrazu, sčítají a násobejí mnohočleny, čili vypočítají hodnotu výrazu s více proměnými pro dané hodnoty proměnných, ty tříletáci vypočítají, kdy má jednoduchý výraz jednou proměnou za danou hodnotu, sečtou nebo vynásobí dva jednoduché jednočleny nebo dvojčleny. A při výpočtech vždycky necháme používat výpočetní techniku, v tomto případě především kalkulátory. Na tříletých oborech žáci modelují a řeší reálnou situaci pomocí lineárních rovnice. Vyřeší jednoduchou lineární rovnici, provedou zkoušku,
vyřeši slovní úlohu nominální rovnice a ověři správnost řešení z matematického i výpočetního hlediska a opět při výpočtech používají výpočetní techniku. Chtěl bych říci, že i tady se dá velice dobře využít nejenom kalkulačka, ale i GeoGebra, kterou si každá škola může zadarmo stáhnout. Dokonce si mohou žáci stáhnout i do svých vlastně telefonů chytrých a mohou tedy řešit příklady i pomocí GeoGebry. Takže zase několik ukázkových příkladů. První je, nahraďte slovní popis algebraickým výrazem a určete jeho hodnotu. Takže za A součet čísel x a y zmenšený o dvojnásobek čísla z, je-li x rovno 5, y rovno 3 a z rovná se 1. Za B trojnásobek čísla x zmenšený o 3 a vydělený číslem y, je-li x rovno 5, y se rovná 2. Ten za C, to je spíš pro tříleté obory, druhá mocnina součtu čísel x a y zmenšena o druhou odmocninu z čísla z, je-li x rovno 1, y rovno 2 a z rovno 9. Tady vidíme řešení. Žáci si musí uvědomit, že algebraický výraz je vlastně spojení konstant a proměnných pomocí aritmetických operací a dosazením hodnot za proměnné dostanou číselný výraz, který musí spočítat. Čili vidíte tady, že vždycky je tady nejprve vlastně vytvoření toho výrazu a za ním ukazujeme, jak ten výsledek bude vypadat po dosazení daných čísel. Druhá ukázková úloha je na lineární rovnice. Řešte rovnice a proveďte zkoušku správnosti. Takže první úloha, ta je pro dvouleťáky. 3x méně 2 plus 4x méně 3 rovná se 2. Druhou úlohu možná už dvouleťáci nezvládnou. 3x x méně 2 méně 2x 2x plus 3 rovná se 5 méně 2x 1 méně x. No a třetí úloha, vidíte, že se tady je kurzivou, ta je vyloženě pro tříleté obory, už to je vlastně lineární rovnice, která je psaná ve tvaru zlomku. Tak. Tady opět metodický komentář. Žáci si tedy musí dodržovat postup při odstraňování závorek a sčítání mnohočlenů. Měli by si uvědomit i a osvojit ekvivalentní úpravy rovnic. Učitel by měl vysvětlit, že kořeny rovnice se nezmění, jestliže k oběma stranám rovnice přičteme nebo od nich odečteme stejné číslo nebo stejný výraz a jestliže obě strany rovnice vynásobíme nebo vydělíme stejným číslem nebo stejným výrazem. Vidíte, velice jednoduchá rovnice. 3x méně 2 plus 4x méně 3 rovná se 2. Druhá rovnice, zase je tady vidět řešení a zkouška. A třetí rovnice, opět je vidět řešení a zkouška. Tak. S nástupem digitálních technologií se stal běžnou záležitostí popis změn a závislosti v jevech z běžného života. Čtení a interpretace dat, závislosti a jejich grafického znázornění je potřebnou dovedností pro 21. století. Proto v kapitole závislosti, vztahy a práce s daty, která má 10 příkladů, počítáme s těmito očekávanými výsledky učení. Při řešení úloh z běžného života nebo oboru vzdělávání žáci porozumí textu jednoduché úlohy a vyřeší známými postupy. Kontrolují výsledek z hlediska početního postupu i věcného významu výsledku, sformulují odpověď k získanému výsledku a vytvoří jednoduchou slovní úlohu do vzorce. Přitom vyhledávají, vyhodnocují a zpracovávají data. Provádějí tedy a zaznamenávají jednoduchá pozorování, například měření teploty, sportovní výkony. Vyhledávají potřebné údaje v tabulce, grafu a diagramu, především sloupcovém, kruhovém a spojnicovém.
vyhledají a vyjádří mezi údaj v tabu, vztahy mezi údaj v tabulce, grafu a diagramu určí nejmenší četnost, nejmenší a největší hodnotu aritmetický průměr. Převádí údaj z textu do tabulky, grafu a diagramu, vyhledávají data v tisku na internetu, hodně účelně využívají prostředky digitálních technologií. Tady je třeba si uvědomit, že vlastně tady pro tuhle práci můžete pracovat s dvěmi nástroji. Buď s Excelem, ale i GeoGebra má vlastně statistické metody a myslím si, že žáci ji velice dobře porozumí a mohou tady vlastně řešit ukázkové úlohy a vy si můžete vlastně i celou řadu těch úloh, které byly v GeoGebře vytvořeny, vlastně stáhnout a používat je se svými žáky. Ve dvou těch oborech asi se těžko budete zabývat vztahem mezi přímou a nepřímou úměrností. Ale ve tříletých oborech přece jenom pro jejich vlastně, protože to jsou především technické obory, pro řešení úloh z jejich praxe by měli poznat, co to je přímá, co je to nepřímá úměrnost, měli by je rozlišit, vytvořit tabulku a graf těchto úměrností a hodně přitom využívat prostředky digitálních technologií. Takže opět několik příkladů. Tady takový příklad, který je vlastně změření výkonu žáků. Takže družstvo školy v atletice se zúčastnilo předporu v atletickém čtyřboji. Petr zaznamenával výsledky svých kamarádů do tabulky. Žáci soutěžili v běhu na 60 metrů, ve skoku dalekém, ve skoku vysokém a ve vrhu koulí. Byli tady pět jich bylo Adam, David, Karel, Pavel a Rudolf. Pod sebou jsou jejich výkony v jednotlivých disciplínách. Úkolem žáku je sestrojit sloupcové diagramy z jednotlivých disciplín a určit, který z chlapců získal pro své družstvo nejvíce bodů a který nejméně. Počet bodů, které získal každý z chlapců, odpovídá jeho umístění. Nejmenší součet je tedy nejvíce bodů a naopak. Takže vidíte, že žáci se orientují v tabulce a s pomocí některého programu pro práci s tabulkami a grafy se strojí dané grafy. A z grafu určí umístění jednotlivých chlapců. Na jejich základě potom vyhodnotí přínos jednotlivých závodníků do celkového hodnocení družstva. Čili tady vidíte jasně, že v běhu na 60 metrů byl nejlepší Pavel, nejslabší byl Erdal. V běhu ve skoku dalekém byl nejlepší Karel, nejmenší výkon měl Adam. Ve skoku vysokém měl největší výkon Rudolf, nejmenší Karel a v vrhu koulí nejlépe házel Karel, nejméně hodil Rudolf. Když vlastně tohle to máme udělané, můžeme vytvořit tabulku a vidíte, že je tady vidět, kdo získal nejméně bodů, kdo získal nejvíce bodů. Tak, druhý příklad, který je spíše vlastně pro technické obory. Cyklista jede průměrnou rychlostí 15 km za hodinu. Doplňte údaje v tabulce, jestliže pro výpočet dráhy platí vzorec S se rovná V krát T, kde V je rychlost a T je čas. V tabulce vidíte, že je tady vlastně za jednu sekundu 15 km tady je za jednu hodinu, takže žáci mají tedy doplnit tabulku, sestrojit graf dané závislosti a závislost pojmenovat a z grafu mají určit, jakou vzdálenost ujede cyklista za 5 hodin.
Tady je vhodné pro ty žáky skutečně vybírat příklady z reálného prostředí. Učitel by měl vést žáky k tomu, aby se orientovali na časové ose a ukázat jim, jak přiřazovat jednotlivým časům ujetou dráhu. V podstatě je tady potřeba, aby před tou úlohou se žáky probral pojmy průměrná rychlost a vzorec pro výpočet dráhy v daném čase. Můžeme použít nějaký videoprogram, animaci a podobně. Tak tady zase vidíte, že můžou žáci tedy to udělat tu tabulku pomocí počítače, čili tak, graf zase na počítači. No a když mají přesný graf, takže vidějí z grafu, že 5 kilometrů je tady, čili za 5 hodin ujede cyklista 80 kilometrů. Když jsme vlastně vytvářeli geometrii, tak celá řada učitelů nám říkala, ale my tohle z toho naše děvčata vůbec nepotřebují. No jo, ale zase kluci, kteří dělají potom učňovské zkoušky, závěrečné učňovské zkoušky na technických oborech, musí zvládnout skutečně i měřit a počítat velikost úhlu a podobně. Takže my vlastně při řešení úloh z běžného života nebo z oboru vzdělávání chceme, aby žáci porozuměli textu jednoduché úlohy a vyřešili ji známými postupy. Měli by si umět zkontrolovat výsledek z hlediska početního postupu i věcného významu výsledku, sformulovat odpověď k získanému výsledku a vytvořit jednoduchou slovní úlohu podle vzorců. Přitom využívají polohové a metrické vlastnosti základních rovinných útvarů při řešení úloh a jednoduchých praktických problémů. To znamená, využívají při řešení náčrtky, schémata, modely. V těch oborech některých Pythagorov je tu trojúhelníkovou nerovnost, vzájemnou polohu bodu a přímek v rovině, vzdálenost bodu od přímky a řeší početně geometrické útvary. Měli by umět charakterizovat tři základní geometrické útvary. Poznají základní rovinné útvary, přímku, polopřímku, úsečku, úhel, trojúhelník, čtyřúhelník, pravidelné mnohoúhelníky, kružnici a kruh. Měli by rozlišit typy úhlu, ostrý, tupý, pravý, přímý, typy trojúhelníku a čtyřúhelníku. Jak už jsem říkal, na tříletých oborech by měli určit velikost úhlu měřením a výpočtem, sčítat a odčítat úhly aritmeticky i graficky, při výpočtech využívat součet vnitřních úhlů trojúhelníku a určit úlohu vlastně měření úhlu pomocí úhloměru. Ale myslím si, že většina žáků by měla zvládnout vypočítat obvod a obsah rovinných útvarů. Můžou to dělat pomocí čtvercové sítě, můžou využívat vzorce pro výpočet trojúhelníku, čtverce, obdélníku, rovnoměrníku a kruhu. Používají i a převádí jednotky délky a obsahu. Žáci by měli umět načrtnout a sestrojit rovinné útvary. Měli by je sestrojit podle slovního zadání, provést jednoduché konstrukce osu, úsečky, čtverec se zadanou stranou, trojúhelník se zadanými stranami, úhel dané velikosti, rovnoběžku a kolumici daným bodem. A měli by si umět ověřit, zda výsledek odpovídá zadání. No a samozřejmě měli by umět i porovnávat shodné a podobné trojúhelníky. Tady zase, prosím, je třeba si uvědomit, že můžete využívat velice dobře GeoGebru. Není nutné,
aby žáci všechno rysovali ručně, ale i pro technici by měli umět něco umět narysovat, protože když přijdou potom do dílen, musí si umět vlastně orysovat výrobek, který mají podle daného plánku vlastně nakreslit. Ano. Někde při tom vlastně sestrojování těch rovinných útvarů se nepoužívá GeoGebra na některých školách, ale buď to nějaký SolidWork nebo AutoCAD a podobně. Takže zase ukázky příkladů, které jsme vybrali. První příklad je, ve čtvercové síti o straně 1 cm jsou zobrazeny přímky AB, úsečka AC, čtverec ABCD a bod E. Určete vzájemnou polohu bodu A, B, C, D, E s přímkami A, B a C. Bodem V, B veďte rovnoběžku s přímkou A, C. Bodem E veďte rovnoběžku s přímkou A. Bodem E veďte kolumnici k přímce A. Určete vzdálenost bodu E od přímek A a B. A určitě graficky i početně součet délek úseček A, B a E, P, kde P je průsečík kolmice z bodu E ke přímce a s přímkou A. Tady ani není nutné, aby žáci vlastně rysovali. Stačí, když jim učitel vlastně vytvoří nějakou čtvercovou síť, kde všechno tohle tady mají. A žáci pouze mohou z dané čtvercové sítě vlastně kreslit. Nepotřebují k tomu ani žádné rysovací nářadí, protože všechny tedy přímky mohou vlastně tady jenom obtahovat naše vlastně strany těch jednotlivých čtverců. Takže z té čtvercové sítě tedy posoudí jednotlivé vlastnosti. A vidíte, že tady vlastně jsou vlastně jednotlivé věci udělané, čili body A, B, C, D, E, že náleží na přímkách A, B, body B a C jsou body přímky B, C, pak tady máte na obrázku, vidíte ty rovnoběžky kolmice, vzdálenost bodu E od přímky A je 4 cm, vzdálenost bodu E od přímky B je 3 cm, no a vzdálenost A, B a E, P je 7 cm. Tady to je vlastně všechno vytvořené, čili takhle by měla vypadat práce našich žáků. Ukázková úloha číslo 2. Je to velice jednoduchý obecný rovnoramený trojúhelník. Trojúhelníkový šátek má délky stran 50 cm, 40 cm a 40 cm. Jakou délku musíš vadlen obšít, má-li obšít celý šátek. Takže žáci by měli přijít na to, jak sčítat strany trojúhelníku, čili že vlastně počítají jeho obvod. A tady doporučujeme u žáků znevýhodněných ten trojúhelník, aby si ho vystřihli z papíru, vyznačili si hledanou délku a přeměřili si ji. Obvod tedy je 130 cm. Tak. A pomalu se budeme blížit k poslední části naší publikace, a to je geometrie v prostoru. Tady vlastně zase je tu 15 příkladů. Opět jsem slyšel názor, že proč by měli žáci některých oborů vlastně znát povrch a objem tělesa, ale já si myslím, že i toto je nutné, protože vlastně žáci se s jednotlivými tělesy setkávají každý den. Jaké jsou očekávané výsledky učení?
Žáci by měli samozřejmě, měli bychom je vést k tomu, aby porozuměli textu jednoduché úlohy, zase, aby uměli zkontrolovat výsledek početního postupu a věcný význam výsledku, aby sformulovali odpověď a dokázali vytvořit jednoduchou slovní úlohu. Přitom by měli určovat a charakterizovat základní prostorové útvary tělesa a analyzovat jejich vlastnosti. Je velice dobré, když vlastně žákům přinesete modely různých mnohostěnů, krychle, kvádr, kolmý hrano, jehlan a rotační tělesa. A vlastně tato tělesa se kolem nás vlastně objevují všude. To znamená, že jsme ve třídě, tak ukaž mi, kde je kvádr, kde tady vidíš krychly, kde jsi viděl naposledy jehlan, když jsi šel do školy a podobně. Ano? Používají tady pojmy podstava, hrana, stěna, vrchol a žáci i těch vlastně technických oborů by měli poznat i tělesovou a středovou uhlopříčku. Měli by užívat základní prostorové charakteristiky těles při řešení prostorových problémů. Velice důležité je, aby žáci uměli načrtnout a sestrojit sítě jednoduchých těles. Přitom používají pojmy síť tělesa, plášť, podstava, rozpoznají sítě základních těles, krychle, kvádr, kolmého hranolu, jehlanu, válce, kužele a především umějí načrtnout a sestrojit síť krychle a kvádru. Odhadují a vypočítávají objemy a povrchy těles. Takže zase záleží na tom, na jakém oboru ty žáci studují. Většinou vystačí s krychly, s kvádrem, s válcem a používají a převádí jednotky objemu. Vůbec na technických oborech je velice důležité, aby žáci uměli převádět jednotky. Ať už jednotky plochy, jednotky objemu, ale i jednotky času, protože se s nimi setkávají každý den a je tedy potřeba, aby se uměli orientovat, aby věděli, jaký je rozdíl mezi litrem, centimetrem krychlovým, jaký je rozdíl mezi árem a kilometrem čtverečním a podobně. Tak, tady jsme ukázali několik těles a žáci mají poznat, o jaké těleso se je a říct, jestli se vlastně v okolí někde některé z těchto těles vlastně vyskytuje. Myslím si, že nebude jim dělat potíže krychle, kvádr, válec, koule, no a jehlan, kužel, tady už budou někdy potřebovat i pomoc vás, učitelů. Takže vidíte, že tady jsou vlastně jednotlivá tělesa, které žáci vlastně mají poznat, vlastně vytvořena. Tak, tady je síť tělesa. Takové síti vlastně můžete pro své žáky vytvořit celou řadu. Tady vidíte, že z té sítě se dá nejenom těleso vlastně sestrojit, ale můžeme vlastně pomocí těch čtverečků vypočítat vlastně obvod, obsah, povrch, objem. Musíme si říct, kolik tedy je délka, v našem případě 1 cm. Takže tady žáci vlastně vidí vztah mezi rozměry tělesa, ano, a velikosti. Čili tady vidíte, že obsah každé té boční stěny je
48 cm čtverečních, obsah každé podstavy je 36 cm čtverečních, povrch tělesa je 264 cm čtverečních a objem tělesa je 288 cm krychlových. Tak, teď prosím vás, se zastavím u zdrojů. Snažili jsme se najít vlastně všechny materiály, které by učitelům pomohly při jejich práci. Jak už jsem říkal, napsali jsme s kolegy Bartoškou, Bobkem, Staňkem a kolegyní Bobkovou vlastně dvě příručky. To jsou ty úlohy pro strojaře, pro elektrikáře a metodické vlastně příručky, komplexní úlohy, úlohy CUN a tyto dvě metodické příručky, matematika vlastně pro obor E. Vidíte, že jako první jsme sem vzali standardy pro základní vzdělávání, protože tady na těchto oborech předpokládáme, že vlastně ty žáci by měli probrat to, co berou žáci do 7. ročníku základní školy. Proto tedy vlastně jako první tady dáváme standardy pro základní vzdělávání a metodické komentáře k oboru matematika a její aplikace, které vydal Národní ústav pro vzdělávání. Dále tady jsou standardy a testové úlohy z matematiky pro střední odborná učiliště, která vydal Prometheus. Některé učebnice mimo Prometea vydává vlastně pro žáky se speciálními poruchami učení i nakladatelství Septima. Takže pro vlastně odborná učiliště vydali dvě učebnice, matematiku pro první a třetí ročník odborných učilišť, část aritmetika a matematiku pro první až třetí ročník odborných učilišť, geometrie. Samozřejmě můžete využívat i učebnice, které napsal vlastně docent Calda, matematika pro dvouleté a tříleté učební obory středních odborných učilišť, které vydalo nakladatelství Prometheus. Tady už z naše sbírka, kterou jsem zmiňoval. Celou řadu příkladů dobrých najdete i ve sbírce, která je napsala kolegyně Hucová s kolegyní Kubičíkovou. Sbírka o z matematiky pro střední odborné školy, střední odborná učiliště a nastavbové studium. Můžete využívat i učebnice pro základní školy, takže já jsem tady vybral učebnici, kterou napsala kolegyně Hošpesová, kolega Divíšek a pan profesor Kuřina, matematika pro pátý ročník základní školy, kolegyně Alena Šarounová, matematika 6 pro šestou třídu, matematika pro sedmou třídu. Tak, ale než vlastně dám vám vlastně možnost se ptát, tak bych vám tady chtěl něco říct o společnosti učitelů matematiky, která vlastně se stará od svého vzniku o další vzdělávání učitelů. My každý rok už 30 let se scházíme vždycky v září v Pardubicích, kde vlastně probíráme problémy, s kterými se učitelé setkávají na středních školách. Někteří z vás, které jak jste se přihlásili, do Pardubic pravidelně jezdíte a víte, že se tam snažíme vlastně učitelům ukázat to nejlepší, co vlastně je v současné době. Snažíme se
vlastně pro učitele odborných škol dělá program zvlášť pro obory M, pro obory H, ale i pro obory E. Ano, v současné době klademe velký důraz na vlastně uplatňování digitálních technologií ve výuce matematiky. Proto vlastně v tom vlastně těch seminářích a dílnách se učitelé seznámili vlastně s GeoGebrou a jejím využitím ve výuce matematiky, ale i vlastně s programy, které pomáhají učitelům zadávat úlohy, jako je TechAmbition. Potom je matematika pro všechny, Math for You. A v poslední době, kdy teď vlastně nastává doba, kdy máte vy tu nejtěžší práci domluvat se s žáky po internetu, by se měli učitelé naučit pracovat i s takovými aplikacemi, jako je Teams, jako je Skype, jako je a další, Zoom, Google a podobně. Někteří pracujete s bakalářem, abyste se mohli se svými žáky vlastně co nejvíce spojovat. Pokud budete mít zájem se našich setkání v Pardubicích zúčastnit, můžete mi napsat na adresu, kterou tady vidíte, a já vám pošlu registrační formulář. Předpokládáme, že pokud to situace dovolí, že v září budeme pokračovat, ale říkám, nezáleží na nás, ale záleží na vlastně situaci, která je v současné době v naší společnosti. Nyní máte, prosím, vy možnost vlastně mi dávat svoje otázky. Já zatím se přesunu k některým z těch příkladů a ukážu vám, co vlastně považujeme za velice důležité. Když se vrátím k aritmetice, tak tady skutečně je třeba si uvědomit, že tu aritmetiku skutečně potřebují žáci ve svém oboru, ale že je potřeba je spíš také zavádět k tomu, aby se orientovali vlastně na trhu. Protože my jsme zjistili, že plno žáků si neumí pořádně spočítat, kolik korun vlastně má, potřebuje na svůj nákup, to je jedna věc, ale druhá věc je, abyste je vedli i k finanční gramotnosti, ano, protože to je velice důležité. Především vlastně lidé ze sociálních skupin, které se rekrutují ze žáku z oboru E, často naráží na různé vlastně problémové půjčky, a pak se dostávají vlastně do kolapsu. Ano, takže to je potřeba skutečně tady u té finanční matematiky dělat všechno pro to, aby ty žáci se na tom trhu nestratili, aby si nevzali půjčku, kterou by nebyli schopni vlastně zaplatit. Takže proto považujeme aritmetiku za velice důležitou vlastně část. No a tady celá řada z těch chlapců a děvčat může, no, až jim bude 25 let, začít podnikat. A tady je třeba, aby si uvědomili, jestli na ty nákupy vlastně vůbec mají. Proto tedy je tu zařazena takováhle úloha. Samozřejmě je to velice jednoduchá úloha, ale i to je třeba se v takovýchto úvahách vlastně orientovat. Měřítka to především, když čtou z výkresů, aby tedy si uvědomili, že když vlastně ten výkres mají, aby ho uměli přečíst, aby uměli
změřit, co na tom výkresu je. No a velice důležitá jsou procenta, protože přijdou do obchodu a vidí tam sleva 20%, takže aby si skutečně uvědomili, kolik by měli zaplatit za ten nákup, aby to nebyla jenom sleva pro slevu. Takže to je vlastně důležité, je vést, je tam vlastně v té sbírce, která je druhá část, je celá řada příkladů na to, aby žáci vlastně si tohle uvědomili. Dokonce jsme i v algebře zařadili úlohy, kde je vzorec, aby si dokázali podle tohoto vzorce vlastně vypočítat, jaký úrok vlastně oni zaplatí bance nebo banka zaplatí jim. Ano. Ty rovnice, to je skutečně většina těch žáků asi tak, jak jsme se bavili v Pardubicích, nemá na to, aby rovnici sestavila. Čili tady především předpokládáme, že by měli s vaší pomocí vyřešit jednoduchou lineární rovnici. No ale ti, co budou dělat učňovské zkoušky, tak si musí uvědomit, že vlastně dostanou nějaké zadání a musí tedy nějaký vlastně sestavit nějaký vztah, nějaký vzorec. No a to je vlastně také lineární rovnice. Čili k tomu je musíme vést, že vlastně i ty jednoduché vzorečky, s kterými pracují ve svých odborných předmětech, že jsou také vlastně rovnice. Velice důležité je, aby uměli číst, aby se orientovali v tabulkách, aby se orientovali v grafech. Ano, protože dneska vlastně, když jim někde něco ukazují v televizi, tak je vždycky vlastně ukázka nějaké tabulky, nějakého grafu, říkají tam, odhadněte, vidíte tady, kolik procent je nakažených, kolik procent je vlastně už mělo ten koronavirus a podobně. Takže i to je potřeba, aby se i v takovýchto pojmech naši žáci orientovali. Tady tohle to je vyloženě technická úloha. Tady asi těžko budete řešit takovou úlohu s kuchařkami. No a jako dostal jsem třeba otázku, proč tam je u válec, že ho kuchařky vůbec nepotřebujou, nebo cukrářky. No ale teď oni pečou dorty a ten dort to je vlastně válec. Že oni si musí uvědomit, že ten vlastně piškot vlastně musí vlastně vrstvit do toho, že dávají nějaký krém a podobně. A tady vlastně z toho vytvoří vlastně tu svoji vlastně věc. No a tady to je taková jenom orientace v rovině. Jo, je tam celá řada příkladů. Já jsem tady vybral jenom skutečně několik příkladů, protože není možné tady za tuhle krátkou dobu ukázat všechny typy příkladů, které se vlastně propojují a je to skutečně na vás, jaké pomůcky si vezmete, v jaký obor ti žáci se učí a vybírat takové příklady, které vlastně jsou z jejich praxe. No a inspirace pro vás jsou vlastně literatura, která vlastně je na trhu, kterou si můžete stáhnout. Naše metodické příručky by měly být v informačním systému projektu modernizace odborného vzdělávání, čili je to, ještě jednou zopakuju tu adresu, mov.nuv.cz. V současné době tam najdete všechny moduly a komplexní úlohy, které jsme vyřešili a v blízké době se tam objeví i tato příručka a ostatní metodické příručky, které jsme vlastně vytvořili. Takže já doufám, že
vás vlastně ukázal ten webinář, jak by se dala matematika na oborech E učit. Vím, že především na těchto oborech mezi učiteli, kteří učí matematiku, ne vždy jsou matematici, protože těch hodin je málo a spíš matematiku učí inženýři, aby vůbec měli vlastně na těchto školách úvazek, což vím ze své zkušenosti, když jsem vlastně léta učil na odborné škole. Takže to je prosím všechno. Děkuji vám za pozornost, přeji vám pěkný večer a hodně úspěchů ve vaší další práci. Naschledanou.